Čau. A ty vy teď nevíte, že já se jdu sundat trenky. Klidně si. Uvidím tam jako kota, jak jde s brašnou krepstát, tak já zdrhám do vaně. Já nabíhám s načářovanou pěstěvkou takhle přes most. To se nedá. A jak my se jmenujeme? Piva ze Sudet? Jo. Jo. Vy jste moc. To jsme, ale naposled si napsal S háčkem, když je tam tobě. Já nevím, co tě mám říct. Ty jsi debil. Tlak tisíc. Poklidni se. Mor. Čau. Ty koko, ta sobore. Serus. Čau. Co děláš, piču? Hej, musím ujít 15 km dneska, jak šlak. Ara auto za tebou. Jestli bys to byl tak hodný, laskavý, prosím vás. Chybí mi 10 korun na vlak. Fakt jo. Adélo, vylez, hovado. Já jsem koukal na radar, more, píču, more, nemělo. Pokyni se radare. Koukni na radar. Hovado, co, dej mi pokoj s radarama. Napiš meteo radar. Já ho seru. Já nepotřebuji radar, když mi jde sem v píči teď. Uklid to tam. Nikdy neuklidím. Ty do píči, co to znamená renda? Vyvětej se v tom bytě. To mi tady bolí z Číňaní do oka. A to, že jsem dneska utratila 6000 za bedne. Ne, ne, more. Jo. A to kdy jsi otvírala ty močko spíčená? Kdy jsi ležel v postele. Ne, ne. Uklidni se, Kamílku. Ať já se vyseru do kšeltovky a dám si to na hlavu, asi já nevím. No jasně. Kolik je? 24. Tak to jsi úplně v prdeli. To je možný, no. More, vymrdej mi prdel. OK. Ahoj, tlak Kuba. Fuck, čau. Kuba Kaluba, naposled. Všude bordel. Já nevím, co ti mám říct. Ty jsi rebel. Hovado kuřecí. Ty píči, tady je bordel. Tak to uklid, už to říkáš.